Jaroslav Veselý bude hodnotit utkání mezi Olomoucí a Bohemians. Pane Veselý, váš tým v těch prvních jarních týdnech zrovna nezářil, ale dnes to nebylo herně vůbec zlé, dokonce si až říkám, jestli není ten jediný bod málo. Já bych řekl, že možná výjima nějakého začátku z Plzní, že všechny ty utkání naše byly herně povedený, samozřejmě nějaké úseky. Dneska bych řekl, že jsme opětovně relativně vstoupili dobře do utkání. Dali jsme branku, ale místo, aby to naopak, že nás to nakopne, tak bych řekl, že to snělo takovou tíhu z těch domácích a najednou začali hrát, pomohli si tam standardní situaci, z čeho jsme měli obavy. A vlastně v brzké době dali druhý gól a v tu chvíli bych řekl, že kontrolovali utkání, byli tam lepší. Samozřejmě nám pomohl ten vyrovnávací gól, který bych zase že otřásl těma domácíma. Dohrávali jsme to my v takovém tlaku ten poločas a druhý bych řekl, že postupem času jsme nabírali na síle a domácí jsme přehrávali. Samozřejmě i domácí měli nějaké svoje šance, my jsme měli svoje šance, myslím si, že zajímavé utkání, hodně zajímavých věcí na obou stranách. Možná mám takový jako pocit teďka asi subjektivní, že ke konci jsme k tomu vítězství možná měli my blíž, ale na druhou stranu taky jsme mohli nějakou branku inkasovat, takže asi jako zase musíme ten bod brát. Prohrávali jsme, dokázali jsme se z toho zase zvednout, vedli jsme, ztratili jsme vedení. Rozporuplný, ale zase na druhou stranu myslím si, že jsme pořád ukázali nějakou, že sílu máme. Váš tým nastřílel nejméně gólů v lize. Je pro vás proto povzbuzením to, že jste se tady na Andrově stadionu dokázali dvakrát gólově prosadit a vypracovali si i jiné šance? No určitě je to dobrý, že jsme střelili 2 branky, celkově, že jsme střelili 5 branek v těch úvodních kolech, tak to si myslím, že je dobrá bilance, ale zase se nám trošku zhoršují ty obdržený, takže ono to v nějaké symbioze, ale věřím, že když takhle budeme hrát, že už to musí někdo odprdnout a že to někde samozřejmě tu výhru zlomíme, protože my těch proher moc nemáme, ale samozřejmě po tom bodu to nenabejvá, tak to je, ale jdeme dál a čeká nás další zápas, důležitý doma s Boleslaví. Měl jsem možnost s vámi mluvit před zápasem, ptal jsem se vás na tu šílenou marotku. Vy jste řekl něco ve smyslu, no to bych se musel zbláznit, kdybych to počítal, kolik hráčů máme zraněných, ale netvrďte mi, že vás to tu a tam nenapadne, no kdybychom byli kompletní, jak by to asi mohlo vypadat. Je to jak to je, nebudu se na to stěžovat, každý má svý problémy, dneska nám zase onemocněl hráno Honza Vondra, takže pořád se dějou nějaké věci, my se s tím musíme vypořádat, naopak si myslím, že do budoucna nás to může formovat, vždycky potíže jsou důvody k růstu, takže když se těma potížima proberete, tak ve finále to může být dobrý.